Dneska se lidi podíváme na všechny možné různé tréninkové styly, porovnání jídelníčku, přístupu k suplementaci i ke kardiu a porovnáme to mezi normálním člověkem a kulturistou. Začneme tím, že si představíme dnešní odborníky. Čau, já jsem Luboš Šládek, kulturistice se věnuju 18 let a z toho 10 let připravuju závodníky. Já jsem Aleš Lamka, cvičím 15 roků, kousek teda zaostávám a věnuju se spíše takovým, řekněme, normálním lidím, začátečníkům, lifestyle klientům, který nemají vůbec ponětí o žádných základech. To znamená, že přibližně 10 let už se věnuju online coachingu a snažím se lidi jednoduše naučit, jak správně jíst, co jsou jednotlivé věci, které vidíte například tady za mnou, jaký tréninky existují, jak se dělá kardio, jak se srovná režim a co všechno je potřeba pro to, aby se dokázalo vydržet na nějakým režimu, dokázalo se zhubnout, nabrat nějaký ty svaly a vydržet u celého režimu. Já už se věnuju profikům, kulturistům, který mají všechny tyhle ty základy zmáklí, používají nějakou tu suplementaci a chtějí se dostat na nějakou maximální úroveň a vytěžit ze svého tréninku, suplementace, jídla na prostý maximum a dostat se do perfektní závodní formy. Ani v dnešním videu si neodpustím soutěž. Tentokrát budeme hrát buď o měsíční spolupráci na jídelníčku, tréninku a celkovým průběhu se mnou, anebo pokud byste chtěli, s Lubošem v rámci přípravy na závody. Skočte si na tenhle ten odkaz zahrát, anebo najdete celý popis dole v popisku pod videem. Soutěž poběží 4 dny, potom vyberu jednoho výherce a zeptám se, jestli chcete spolupracovat se mnou nebo s Lubošem. Bez dalších keců jdeme na tohle videjko. Pokud se vám bude líbit, budeme děkovat za každý like, pošlete nám do komentářů jakoukoliv připomínku ke každému bodu, který se vám bude líbit a doufám, že se z toho poučíte a doufám, že budeme všichni nakonec v lepší formě. Jseš připravený? Jsem ready. Jdeme na to. Začneme segmentem o jídelníčku, o stravě. Nejzajímavější otázka, která může přijít na tohle téma, bílkoviny. Kolik takový závodník, Luboši, průměrně jí bílkoviny? Ale my se těch bílkovin nebojíme, protože chceme budovat opravdu hodně hmoty, takže se pohybujeme klidně nad těma 3 gramama. Samozřejmě musíme k tomu přistupovat individuálně, co každého tělo zvládne, ale nebojíme se jich. OK. Já většinou totiž normálnímu takovému začátečníku, který opravdu je průměrně osvalený, průměrný trénink, zařazuju přibližně 1,8 2 gramy bílkovin, protože zbytek by úplně nějak extra nevyužil. A mimochodem teďka mě tak jako napadlo, co ty kecáš o 3 gramech bílkovin? Ty máš skoro 6. Mám rád jídlo, no. Když bílkoviny, když budovat, tak jsi s ním všechny. Prostě nejseš člověk, Luboši, tak pěkně nekecej. A co tuky a sacharidy, Aleši, jak to plánuješ svým klientům do jídelníčku? Hele, většinou je tohle takový hodně individuální, není potřeba vůbec řešit nějaký detaily. Víš, že bych plánoval přesný množství sacharidů, přesný množství tuku, protože se spíš snažím naučit člověka poznat, co mu sedí. Řekněme nějaký obéznější lidi, nebo lidi, kteří netrénují tak jakoby intenzivně, častokrát i holky, preferují častokrát víc bílkovin, méně sacharidů. Některý lidi hod, obecně jim sedne více sacharidů a moc to tolik neřeším. To znamená, že mám pod kontrolou bílkoviny a celkový kalorie, ale tak nějak dle pocitu se člověk naučí, jak mu sedějí sacharidy a tuky. Nic velkého, nic speciálního. Já se snažím hodně držet ty sacharidy vysoko, protože ty přece jenom roztáčejí ten metabolismus a pro ten sportovní výkon, ten glykogen z těch sacharidů je určitě potřeba. Zároveň je důležitý i ty sacharidy nějakým způsobem časovat během toho dne, aby byla dostatečná energie na ten trénink a zároveň se ten glykogen po tom tréninku doplňoval. Tuky, zároveň hlavně u ženských, se snažíme držet poměrně vysoko kvůli hormonální tvorbě. U chlapů samozřejmě taky, ale není to tam tak extrémně důležitý. Ale jsou třeba případy i jedinců, kdy třeba to stavíme hlavně na těch tukách, protože některý somatotypy opravdu mají rádi tu ketogenní dietu a dejme tomu třeba jeden člověk z 10 opravdu na těch tukách má lepší výsledky než na sacharidech. Okay. Takže musí se s tím pracovat. OK, 100% vlastně těm začátečníkům bych doporučil přibližně 1 gram na kilogram u těch tuků. Jasně, protože u chlapů to zaručí správnou úroveň testosteronu a právě holky můžou mít problém potom s menstruací, když se to třeba přehání, je člověk už vyšťavený, strašně moc zhubený, podvyživený a ještě by tam neměla ta holka dostatek tuku, tak můžou přijít tyhle ty problémy. Takže závodníci se nemusí starat o testák, jo? Když se bavíme o nenaturálních, o věce, nebo o závodnících na suplementaci, tak samozřejmě tam ty tuky nejsou tak zásadní, tam je zařazujeme hlavně proto, aby se rozpouštili ty vitamíny, které jsou rozpustné v tucích, ale potom samozřejmě ta hormonální tvorba tam není tím
tím problémem. Máš pro závodníky nějakou jednoznačně danou ultra nejlepší specifickou bezpodmínečnou dietu, řekněme prostě a jednoduše sacharidový vlny, nebo keto dieta, nebo nějaký takovýhle přístup, protože já nic podobného jakoby se nesnažím toho klienta naučit, nebo ho do něčeho nutit, ale opravdu v základu všechno nastavit tak nějak průměrně, aby si tu stravu ošahal, aby postupem společně jsme přišli na to, co ho baví, co mu sedí, co je pro něj dlouhodobě udržitelný, protože kdybych mu napral najednou, čau, já jsem Libor, potřebuju zhubnout, doteď jsem prostě jet jenom rohlíky a takový, já jsem mu řekl teďka, do konce života zapomeneš na sacharidy, budeš jíst jenom bílkoviny a tuky, tak mě za 3 dny napíše Aleši, tak jako nazdar, fakt mě pomohl, ale kašlu na to. Víš co, takže všechno takový postupem, klidu individuálně, ale žádnou specifickou dietu jakoby nepreferuju. I u těch závodníků se musí přistupovat individuálně, každý prostě má to trávení trošičku jiný, každý je citlivý na něco jiného, nikdo nemůže lepek a tak dále, takže vždycky se to musí nastavit individuálně, ale důležitý je pro mě držet co nejvíc, pokud to jde, tak držet co nejvíc ty sacharidy, okay. A aby to prostě ten metabolismus, aby to prostě pracovalo. Ale základ u mě i u tebe, u závodníků vždycky bude hodně ta individualita. Rozhodně, rozhodně. Variabilita. Mají závodníci osekáno a můžou zapomenout na všechno dobrý, nebo je ta variabilita pořád dobrá? Já samozřejmě z těch jídelníčků vyřazuju takové ty věci, které jsou jako ultraspracované potraviny, nějaký ty polotovary, to tam nemá co dělat, nebo různý nějaký prostě zahušťovadla a tak dále. Cukry. A přesně tak, a cukry. Radši stavím ten jídelníček na nějakých komplexních sacharidech, který člověka víc zasytěj, než tam dávat nějaký cukry, které jsou potom hodně hladový. OK, takže to je úplně stejný. Normálnímu člověku bych doporučil úplně stejný přístup. Nemusíte žrát kuře a rejži celý den a nic jiného. Můžete vybrat spoustu normálních potravin, jenom prostě vyškrtat, řekněme, takový to největší zlo. Co se týče závodníků, tak tam samozřejmě ty varianty těch jídel ke každému chodu jsou, je tam prostě méně variant, protože to potřebuji mít daleko víc pod kontrolou. Samozřejmě spolupracuji i s běžnýma kondičníma cvičencama a ty mají daleko víc těch variant a daleko jakoby větší tu volnost a pestrost těch jídel. Okay. Co říkáš například na sladidla, i když je to zero? Je to dobrý? Čím méně, tím líp. Čím méně, tím líp? Jsem přesvědčený o tom, že samozřejmě, vždycky jde o množství, záleží na množství, ale já se snažím hlavně potom v tom závěru té předsoutěžní diety ty umělé sladidla redukovat, protože jsem přesvědčený o tom, že na ten mikrobiom a potom na následně to trávení a tu formu to může mít negativní dopad. Já mám třeba u lidí velký problém vždycky s pitným režimem, protože vždycky téměř každý přijde a řekne, no já vypiju litr vody a víc nedám. Ta voda je velmi důležitá pro hydrataci a většinou by člověk měl pít třeba podle mě 3 až 5 litrů. A než aby mě zase člověk poslal do háje a vykašlal se na to kvůli takovýhle blbosti, protože mě často říkají, že prostě se snaží a že z toho skoro plijou, tak holt jim řeknu, hele, klidně si tam hoď kafíčko, klidně si tam dej prostě občas nějaký energy drink, Colu Zero nebo něco podobného, protože je to pro mě menší zlo, ale splněný aspoň ten pitný režim. Samozřejmě, čím víc vody, čím méně tohodle, jasně, ale nevidím v tom nějaký zdravotní jakoby špatný věci a nějaký lehký držení vody v podkoží teoreticky nemusíme vůbec řešit, jo. Souhlasím. My se závodníky dáváme zhruba 6 jídel denně, plus tam je třeba shake ráno po probuzení nebo po tréninku, nebo obojí. Kolik dáváte vy jídel? My to dáváme z toho důvodu, aby jsme při větším příjmu kalorií rozdělili ty jídla během celého dne a dobře se nám to trávilo a nezatížili jsme třeba jedním, dvouma, třema velkýma jídlama to trávení. Přesně tak, naprosto souhlasím, jenom nám většinou stačí 4 až 5, takhle nějak průměrně, nemusíme to velmi řešit, protože zase nechci, aby ten člověk najednou, když doteď ani nikdy nevařil, doteď je to rohlíky, tak najednou bydlel v kuchyni a byl najednou otrok tohohle jídla a zase to kvůli tomu vzdal. Takže většinou opravdu u holky třeba občas i 3, většinou ale 4 až 5 jídel a většinou to absolutně stačí, protože taky nejíme takový bomby kalorií, jako například jedí závodníci. Kolik jí takový například velký závodník v nabírací fázi, Luboši? Tam se pohybem mezi 5000 až 7000 kalorií. Tak to já s klukama většinou třeba tak 3, maximálně 4. Co v dietě? Samozřejmě je to individuální, ale tam se dá pohybovat někde mezi 2 až i 4000. 4000, tak to já jsem teda většinou neměl žádného člověka na 4000 a většinou to je opravdu 2 až 2300 kalorií. I 4000 jsem většinou já. A co holky, hele? Moje holky třeba tak většinou v nabírací fázi 2000, 2400, jednou snad výjimečně v životě jsem měl 2800 kalorií. V nabírací fázi? Tam budeme někde kolem 2,5 a v dietě teďka s Anetou konkrétně jsme končili na 2000. Hezky, tak to většinou taky nebývá 2000 kalorií. Častokrát
se dostaneme třeba až na 1300 kalorií, kde opravdu říkám, co jako honem to ukončíme, zkus to ještě poždímat a musíme trošku přidat, ale bohužel je to fakt běžný, protože se to nehybe. Krátkodobě se to dá. Ano, přesně tak. Přejdeme na suplementaci lidí. Proteinové prášky, takový nejoblíbenější, nejčastější suplementový přípravek. Dávají ho závodníci nebo nějaký zákaz kvůli kdo ví čemu? Hele, jasně, je to neodlučitelná součást vlastně celé té suplementace a takový základ. Já už to pomalu neberu jako suplementaci, ale jako prostě plnohodnotné jídlo a většinou to zařazujeme právě třeba ráno do kaše, protože to je lehký na trávení, anebo právě třeba hydrolyzovaný protein hnedka po tréninku právě na rychlý dodání těch aminokyselin do té krve. Před chvilku jsme říkali, že vlastně sladidla jsou velký ty. Samozřejmě v rámci těch proteinů je to takový nutný zlo, ale samozřejmě dají se vybrat proteinové prášky, které jsou dosazované přírodníma sladidlama jako stevie a tak dále, takže se dá vybrat na tom trhu. A jak třeba vypadá taková potréninková suplementace? Běžná, průměrná, kvůli čemu? Většinou mám rád, když tam je zastoupený ten hydrolyzovaný protein, právě kvůli tomu, aby to rychle nastartovalo tu opravu těch svalů. Potom je fajn, když tam je kreatin, který se samozřejmě při tréninku spotřebovává, takže ho zase doplníme. A aby ten kreatin tam dobře šel do těch svalů, tak se tam může použít, nebo by se tam mělo použít nějaký lehce stravitelný sacharidy, třeba v nějaké podobě klidně rýžové kaše. Mm-hmm. Dá se říct, že vlastně pro normálního člověka je to u nás úplně stejný. Taky člověku samozřejmě doporučím protein, protože je to velký usnadnění celého jídelníčku a považuju to jako za plnohodnotné jídlo, například s vločkama, ovocem, rýžovou kašej a tak dále, tak dále. Takže vlastně jednou, dvakrát denně proteinové jídlo úplně naprosto bez problému. Častokrát ho doporučuju právě i kvůli zastavení toho katabolismu po tréninku, většinou třeba řekněme 15, 25, něco takového v rámci gramů a k tomu většinou třeba nějaký kousíček ovoce, banánu nebo například med a kreatin úplně stejně. Cyklujete kreatin? Ne, já mám rád dávkování 5 gramů po každém vlastně tom silovém tréninku a v odpočinkový dny ho nedávám. Takže nedáváš třeba 30 gramů, abys pořádně vypadal dneska velký? Ne, já myslím, možná si, že bych to asi vyčural spíš. Možná směl, nevypadá to tak dobře. Ne, já taky většinou, leda, že by třeba přišel nováček a řekl prostě potřebuju fofrem co největší bomby, tak bych řekl dobře, tak první týden může dát třeba trošku víc, ale jinak podle mě vysazování nebo něco podobného ani není nutné. Celoročně. A kreatin je jeden z nejlepších anebo přeceňovaný suplement? Ne, já věřím, že to prostě má jako jednoznačné zastoupení a opodstatnění v té suplementaci. U mě by to patřilo do top 3 suplementů. Fakt? Určitě. Co tady máš ještě dobrýho, třeba co bys doporučil? Já určitě bych doporučil ten Immun, který je skvělý, protože obsahuje komplex vitaminů, minerálů, takže samozřejmě potřeba to trošičku doťuknout, klidně i u těch závodníků, kdy potom v té závěrečné fázi té diety je toho jídla míň a míň, takže čerpáš míň a míň těch minerálů a vitaminů z těch běžné stravy, takže je fajn to doplnit. Mm-hmm. A zároveň tam je směs i bylin, hub na podporu nějaké té imunity a celkově toho zdraví. Samozřejmě, spoustu vitaminů a minerálů doplníme zdravou stravou. Věřím, že třeba závodník to má tip-top vychytaný, takže spoustu věcí jakoby doplní i základní stravou, což se snažím i já pro normálního klienta, jenže většinou to není úplně taková hnedka vytuněná hitparáda a je opravdu dobrý to podle mě nepodceňovat a například hořčík nebo vitamin D3, multivitamin, omega-3, rozhodně tak nějak průměrně běžně doplňovat, ať je všechno na 100% pod kontrolou a to zdraví pokud možno co nejlepší. Když přijde třeba na závodníky, jak to tam je vlastně v rámci zdraví? Můžou to flákat, můžou začít najednou jíst hovadiny, protože každý si hnedka myslí, ne, že když jedeš takovýhle pořádný bomby, tak si můžeš dělat, co chceš a všechno je v pohodě, protože já třeba s obyčejným člověkem, který nemusí řešit vlastně žádný, řekněme, špatný věci okolo, dáme ho na nějakou zdravou stravu, zdravý trénink, aktivní život, doporučím mu přestat chlastat, jo, a vyškrtnout třeba i nějaký rekreační drogy a tím je většinou všechno vyřešený, prostě bude zdravější, to zhubne, dělá všechno správně, nazdar bazar. Samozřejmě, jako v rámci té suplementace je potřeba tomu tělu dát jako trošičku naspět, protože ho samozřejmě jako zatěžuješ. Takže potřeba si hlídat nějaký ty krevní testy, opravdu dbát na to zdraví a neměly by tam být prostě nějaký ty špatný potraviny, které by ti ten organismus prostě zatěžovaly ještě víc a o nějakých, jako jak říkáš, drogách, alkoholech a tak jako nemůže být už vůbec řeč, protože to zase zatěžuje ty játra, ledviny, že ten závodník musí dbát daleko víc na to zdraví a na ten výběr těch surovin a musí to mít všechno tip-top daleko víc než ten běžný cvičenec. Jak třeba chodíte často na krevní testy? Takový průměrný závodník. Ideálně aspoň tak 3x do roka tam zajít. Jo, takže nejednou za 5 let na preventivku a
pět let vlastně předtím ještě zapomenout. Úplně jsem zapomněl, já tady mám například, často doporučuji nakopávač, což je takový, řekněme, hodně ve zkratce, hodně silný kafe, spousta dalších drobnůstek na podporu spalování, výkonu, napumpování a takové věci. Je to pro tebe něco jakože zbytečnost, anebo jo, doporučuju to závodníkům? Hele, jo, určitě to doporučuju, samozřejmě to podpoří ten výkon, podpoří to ten průtok těch živin, pomůže ti to oddalit tu únavu, vykonat víc opakování, dáš větší prostě úsilí do toho tréninku. Já to zase beru tak nějak v klídečku. Máš rád kafe, dej si kafe před tréninkem, pomůže ti to. Chceš se něčím nakopnout, hodit si klidně třeba i nějaký placebo, pomůže ti to dodat větší chuť do toho života, do toho tréninku, místo toho, aby ses na to vyprdnul a šel k televizi žrát bramburky. OK, zkus tohle z toho. Všechno to může pomoct, ale u toho normálního člověka to většinou opravdu je nejdůležitější věc, je spíš taková psychická podpora. Rituál. Tak, rituál, abys to pořádně seřezal. Mají závodníci nějaký ideální čas tréninku? Protože teďka se lidi přesouváme na téma tréninku a řekneme si všechno, co nás napadne. A začal bych tímhletím. Hele, samozřejmě, ono ty závodníci jsou taky furt prostě běžní lidi, kteří chodí fakt, kteří chodí do práce, mají nějaké svoje povinnosti a tak, takže samozřejmě ten čas tréninku je taky samozřejmě individuální. Myslím si, že takový jako ideální pro běžného člověka je třeba trénovat po obědě. Mít tam prostě třídla, trénink, třídla, spát. Že to je takový hezky rozprostřený, je tam dostatek jídla před a po tréninku. Ale to si právě asi moc často lidi nemůžou dovolit, protože přesně v prostřed toho dne vždycky jsou buď na raní nebo na odpolední. Mě fakt překvapuje, že závodníci jsou lidi. To jsem nečekal. Spousta jistá konec nevěrme. Trénink na lačno je dobrý. Za mě jo, protože to sám dělám. No, a mám samozřejmě pod sebou i některý jako právě lidi, kteří jsou jako časově vytížený a nic jiného jim nezbývá. Mm-hmm. Takže chodí prostě jako ráno na lačno, dáme tam ráno prostě nějaký předtréninkový produkt, a nějaký rychlý aminokyseliny, buď to hydro nebo volný amina a jdou rovnou na ten trénink. Vidíš v tom nějaký extra benefit nebo nějaký negativum? Záleží i skrz jako načasování jako suplementace a tak jako dalších věcí, ale samozřejmě pokud k tomu vyladíš všechno, tak to může mít svoje benefity, protože já když jdu vlastně jakoby na lačno, tak to tahám jakoby ten trénink z těch rezerv, takže tam dělám jakoby tu kvalitu, protože spaluju ty tuky a potom už dodávám ty živiny a celý den jenom rostu. Takže za mě, já si můžu vlastně vybrat kdykoliv, v jakoukoliv denní dobu můžu jít cvičit a za mě to nejlepší právě ráno, protože nemám třeba ten plný ten žaludek, můžu se do toho tréninku pořádně opřít a nevrací se mi to jídlo zpátky. Okay. Já normálnímu člověku třeba nerad doporučuju tréninky na lačno, pokud není na výběr, právě taky kvůli tomu, že hold existuje život okolo tohohle. Dá se říct, že teoreticky na papíře v tom nevidím žádný větší benefity, protože neměl bys pro normálního člověka extra navíc třeba něco spálit tím, že seš na lačno. A většinou spíš člověk je po ránu rozmlácený, polomrtvej, nemá právě v sobě ještě nějaký ty živiny uložený přesně na ten tvrdý výkon a to znamená, že ty tréninky nebývají tak efektivní pro stimulaci ty svalové hmoty. A teoreticky bych doporučil právě co nejvíc přes den, kdykoliv, nebo aspoň po snídani, ne úplně na lačno. A jediný, čemu bych se chtěl vyhnout, je trénink jakoby úplně večer před spaním. Rozumím. Protože večer máš být v klídečku, kortizol, adrenalin má být snížený a ty máš odpočívat a ne, že ty vole, jdeš na prostý masakry před spaním a pak ještě 4 hodiny nemůžeš usnout. Počet tréninku, co dělá tak závodník běžně v rámci týdne, aby se dostal do top formy? Zpravidla jedeme trénink jakoby 3+1, to je takový jakoby poměrně efektivní rozložení, že 3 dny trénuješ, 1 den volno, s některýma závodníkama se potom třeba dostáváme i na 6+1. Mm-hmm. Že těch jako tréninkových jednotek je poměrně dost v, tom, okay, v rámci toho týdne. A k tomu nějaký pohyb? Samozřejmě kardio. Většinou tam dáváme právě kardio to ráno na lačno. Je to zase individuální podle toho, jak jde ta forma. Abych to dobře chápal, tak většinou třeba závodník má skoro každý den trénink a 2x denně kardio. Takže řekněme takových 3 jednotky každý den. Dejme tomu. Jo, tak to normální člověk by mě poslal pěkně do háje samozřejmě s tímhletím. A většinou začínáme třeba na něčem jako je 3 až 4 tréninky týdně a k tomu třeba 2x kardio ve volný dny, hotovo. Jo, a pak mu řeknu, buď aktivní, běž se projít s kočárkem, blbni s dětma, zajdi si pěšky na nákup, projeď se na kole, běž si zaplavat, traf čas pořádně s rodinou na nohou a budeme v pohodě. Jo, protože opravdu zas
Pro normálního člověka je to přechod z ničeho na něco a už i naprostý minimum, co třeba v našich očích může být jako blbost, strašně málo, tak pro něj to je skok dopředu a nechci mu to znechutit, znepříjemnit a musíme se začínat s těma věcem postupně. Samozřejmě to potom trošičku stoupá, ale opravdu třeba 6x týdně skoro s žádným normálním člověkem necvičím a takový tyhle ty krátký kardia k tomu potom přibývají, ale spíš jenom výjimečně někde ke konci nějakých diet. Jak vyřešíte série, opáčka, váhy? Máš to nějak nalinovaný? Já mám takový svůj specifický trénink, na kterém jsem to vlastně celý pozastavil svoji činnost. Je to vlastně superhuman přístup, který kombinuje jak silový, tak objemový cvičení, protože se snažím člověka naučit oba dva styly a to znamená, že vlastně chci, aby pochopil rozdíly mezi těmito dvěmi světy a věřím, že každý se mezi sebou bude v něčem jakoby benefitovat. Člověk zlepší nervovou soustavu, zlepší nějaký výkony, obecně pochopí, jaký to je mít sílu, protože to je taková pěkně měřitelná věc a může se potom pochválit, že vidí, že třeba ta síla i roste, takže je to fakt jako třeba dobrý pro budování takového toho ega, ale zároveň na druhou stranu po něm chci, aby uměl cvičit pomalu, kontrolovaně, soustředil se na izolování svalu, pěkně vyčerpal, zjistil, co je nějaký ten pojem napumpování, selhání a podobné věci. Takže vlastně snažím se ho naučit kombinaci objemového i silového cvičení a potom, když už přijde na takové volby, kolik sérií a jak moc tvrdě, tak to vlastně s nima zkusím všechno projet a poznat, naučit ho, ať si sám vybere, co mu bude líp sedět, protože opět jde o to, aby ho jakoby nenasral nějakým přístupem. Aby ho to bavilo. Přesně tak, aby ho to bavilo, dokázal u toho dlouhodobě vydržet, protože to je ten největší klíč pro začátečníka. Nemusí to být dokonalý, ale musíme dělat aspoň něco, co mu sedí, aby ho to bavilo a chtělo prostě pokračovat v celém tomhle tom novým životním stylu. Jak to máte vy? Samozřejmě záleží na fázi toho roku nebo fázi té přípravy, v jaké jsme, když to vezmu třeba dejme tomu v té dietě, tak zpravidla většinou jezdíme 4 série na daný cvik a pohybujeme se, dejme tomu, v rozmezí 8 až klidně 20 opakování, záleží na cviku a co chceme. Z pravidla tam ze začátku není tolik intenzifikačních technik, které se potom postupem, čím se blíží ta soutěž, přidávají právě k tomu, aby se vykonalo víc práce, vydala větší energie, ten sval jako vytvrdl a vypadalo to na té soutěži potom tak, jak to má vypadat. Takže postupem času, jak se blíží ta soutěž, tak se vlastně jede víc těch intenzifikačních technik a zvedá se v kratším, nebo v tom té tréninkové jednotce prostě víc a víc závaží těch tun toho. Okay. Aby ten sval vypadal. Věřím tomu, že můžete cvičit, jak chcete. Podívejte se třeba, dám opravdu pěkný příklad tady na Luboše. To je absolutně šílený blázen, který opravdu tady se mnou přijde, má asi 30-sekundový pauzy, 42 sérií na každou partii, 80 opakování a nezastavíme se, jedeme všechno do selhání a je to absolutní peklo. A funguje mu to. Na druhé straně, například Pavel Beran, ten pojede jednu sérii na 6 opakování, vezme si život a jde domů. A obou dvou to funguje. Já si vezmu život víckrát. Prostě. Víc si vezmeš víckrát, on teoreticky řekne tvrději, ale prostě výsledky to má stejný. Jenom se liší opravdu drobnosti a já se jednoduše snažím naučit klienta, že máme spoustu možností, spoustu karet v rukávu, vyber si, co chceš a hlavně makej. Ale těch cest k tomu cíli prostě vede jako spousta, záleží potom vždycky na tom, co má být. Tím finálním výsledkem. Přesně. Tady bych možná zdůraznil, abyste si nemysleli, že to třeba je jakoby bez rozdílu. Jediný rozdíl tady určitě bude oproti závodníkovi, že závodník bude mít mnohem lepší a rychlejší regeneraci. Samozřejmě, my proto těch tréninkových jednotek tam je i víc a vlastně tu partii jsi schopen cvičit dřív, protože rychle to regeneruje. Takže jednoduše, normálnímu člověku většinou stačí málo a závodník musí cvičit mnohem, mnohem víc. Ne, že by to mohl flákat, ale musí kurňa matat. Přesně tak, jako nebo měl by. To zdání klame, že jako spousta lidí si myslí, že na suplementaci ti stačí cvičit trošku a jako dostat to, ale musíš tomu přistupovat tak, že ta suplementace ti umožňuje cvičit častěji a tvrději a držet tvrdší dietu. Přesně. To je jako to hlavní. Takže to není proto, že by si chtěl něco ulehčit, ale protože chceš víc makat. Mám rotopet krásný, co? Závidíš? No, šlape. Šlape. Šlape jak svině. A tím pádem přecházíme i na kardio segment. Který je nejlepší kardio podle tebe pro závodníka? Který máš povolený nebo co preferuješ? Já hodně rád preferuji chůzi, přijímám takový jako nejpřirozenější pohyb právě pro toho člověka, co se týče jakoby kloubu a tak. Rozhodně lepší než běh.
Samozřejmě jako jízda na rotopedu je taky fajn, ale já jsem zastáncem toho, že opravdu ta chůze dělá jako dobrou kvalitu těch stehen, tu tvrdost, že radši prostě preferuju tu chůzi. Já taky mám strašně moc rád, jakoby chůzi, věřím tomu úplně stejně, ale opět jsem v tom trošičku benevolentnější, protože hod to nechám na tom, co toho člověka baví, opět jako u všech bodů, ať je to pro něj příjemný, dlouhodobý, ať ho to baví. Já třeba miluju chůzi, protože můžu nasadit sluchátka, posune mě to do jiného světa a jako i kvůli tomu mě to strašně baví. Souhlasím s tím, že třeba běh není úplně nejlepší kvůli dupání, můžete to omezovat potom při tréninku, ale jinak je opravdu kolo, plavání, jakýkoliv sport, prostě co tě trošku bude bavit a nebude tě omezovat v co nejtvrdším tréninku, je povolený, ať jednoduše dokážeš dělat kardio tak, jak máš. Před chvíličkou jsme se bavili o kardiu a časování. Ty seš opět i tady fanda jakoby kardio nalačno a proč? Je to určitě dobrý za mě, jednak to máš ráno hnedka odbitý, máš energii prostě do toho dne, nastartuje ti to ráno, nastartuje ti to trávení, hlavně třeba i v tom objemovém období, kdy máš sníst jako hromadu jídla, tak je to fajn, že prostě tam jakoby vylačníš a ty živiny potom do tebe, nastartuješ ten metabolismus, nastartuješ to trávení a ty živiny do tebe pak jako skvěle padají. A je to i prostě prevence nebo zlepšení té citlivosti na ten inzulín a prevence třeba i proti té cukrovce a tak dále, i z těch jakoby zdravotních benefitů. Já zase řeknu člověku, kdy ti to bude vyhovovat vzhledem k rodině, k práci a k čemukoliv ostatnímu, tak tam ho prosím zkus dát a vždycky to bude lepší, než nedělat nic. A opravdu, takže jednoduše to stačí většinou. Jednoduše pro mě, pro normálního člověka, kalorie spálený jsou kalorie spálený a je jedno, jestli je spálíš nalačno nebo nespálíš, tam teoreticky z toho budou benefitovat opravdu třeba v mých očích lidi, kteří opravdu mají například špatný cukr, takže kdyby měli, tam bych jim doporučil kardio nalačno. Ale dvakrát hubenější potom nebudeš v mých očích. Ne, nebudeš! Nebudeš, no. Na závěr pro odlehčení situace bychom chtěli společně poměřit bicáky. Našima vědomostma, ale. Kdo bude chytřejší a kdo odpoví líp, správně a zábavnějc, bude mít větší bicáky. A děkujeme za každý like, celou podporu tohle z toho videa a klidně zkoušejte odpovídat s váma a pak se podělte v komentářích, co vám přišlo nejlepší, jaká odpověď nejzajímavější a co byste na co napsali vy. Let's go! Jdem na to! Teď to bude jízda. Tak pojď, jsem připravený. Sám. Se sparingem. Ty to cvičíš sám, vole? Teď už ne. Šestkrát. Jo. Přes den. Ráno. Doma. Doma. Stroje. Stroje, no. Malý. Mezi, vole. Víc nezvládnu totiž. Velký. Ale nezakecaj to. Si. Minus tři. 15. Chtěl bych 9, ale většinou 15. 3 měsíce. No, 16 týdnů. A tobě? 5. Dní. 6. No 100% rostlinné, nic jiného nejím. Živočišné. Bobě. Jsem chtěl být chytřejší a říct to první. Po, když už. Ne, oboje. Žádnej. No, jedno, když už. Nekecej, já jsem tě. Jo. Já jo, svěřenci ne. Dvakrát kratší. Dvakrát kratší, no. Chůze. Kurva loket. Jízda na kole. No. I vitamín. Zdravá strava. Neděli borce, jo? Pre-workout. Voda. Překvapil jsi mě. Vždycky aplikace. Kecám, trenér. Jako trenér? Ne, určitě, určitě. Kdybych měl trenéra, nestratil jsem první 4 roky cvičení a svýho života. A poslední otázka, hoši. Kdo z vás má větší penis? Mám se podívat? Ty
ty vole. Lidičky, nezapomeňte si zahrát o spolupráci s Lubošem nebo se mnou. Ještě jednou říkám, že popis najdete dole v popisku pod videem. Soutěž běží na 4 dny a na závěr dnešního videa bych tě poprosil o nějaký motivační moudro a vzkaz pro závodníky, kteří dneska koukali. Já bych chtěl určitě vzkázat závodníkům, dodržujte to, co máte v plánu, prostě striktně makejte, opravdu dodržujte všechno, co je napsané, protože když někdy vynecháte kardio, tak pamatujte, že ten, co vás porazil, tak ho nevynechal. Takže vždycky na to nemyslete. Já bych normálním lidem doporučil, že je vždycky důležitý začít. Nebojte se věcí, nekomplikujte, nepřemýšlejte moc a hlavně začněte něco dělat, ať se do toho opřete, protože to bude vždycky lepší nežli nic a zlepšovat se budete postupem času. Pojďme, jeden malej a jeden velký biceps na rozloučení. Let's go! Děkuji, že jste koukali, mějte se krásně a uvidíme se zase někdy příště. Děkuji. A všem držím palce v rámci té soutěži. Tak ahoj. Mějte se.